There is a house in New Orleans. They call the rising sun. No, není to že žádný zázrak, ale na dobrý pojezdění to stačí. Tenhle den. Pro ostatní to bude čtvrtek, ale pro nás. Pro nás to bude den, kdy s náma, kdy budeme psát testy. Nic jiného nám nezbývá, musíme jí podplatit. My jsme se chtěli promluvit. Kam to bude?